V březnu tohoto roku nás postihla tragická událost, kdy nás opustil tatínek ve svém požehnaném věku. A přede mnou a mým bratrem vyvstala velký problém, co uděláme s bytem. Byt byl v našem vlastnictví již 5 let, tudíž nepodléhal dědictví. A my jsme se tedy rozhodli, že ho budeme chtít co nejdříve prodat. Protože nemáme vůbec zkušenosti s prodejem nemovitosti, obrátili jsme se tedy na paní Dagmar Vokřál-Báčovou. Využili jsme jejich bohatých zkušeností a k našemu velkému překvapení nám dokázala během 2 měsíců nemovitost v Kolíně prodat za velmi výhodnou cenu. Díky tomu jsme si mohli realizovat naše další přání. Bratr si mohl zakoupit karavan, cestuje a poznává krásy České republiky. A já jsem se rozhodla, že budu zvelebovat a adaptovat můj dům. Za to všechno děkujeme profesionalitě paní Dagmar Báčové. Pokud se dostanete do podobné situace a nebudete si vědět rady, co s nemovitostí, vřele doporučuji, abyste se na ní obrátili.